A dobrý den, já vás tady vítám u prvního dílu tady toho mýho novýho pořadu, který bude věnovaný manga. Já dělám normálně pořady o hrách, ale vlastně poslední dobou jsem na to neměl moc času ani nálady a tak jsem se rozhodl, že se podělím takových jakoby mezi videích taky něco z manga světa. Já mangu nemám úplně rád, nemůžu říct, že bych byl manga fanoušek, ale prostě žiju v Japonsku, mangu kupuju, mám jí opravdu hodně. Ale vlastně v počátku, když jsem se přistěhoval do Japonska, byl jsem nadšený takovým tím, jako opravdu to na vás ze všech stran prostě hučí. Vidíte to na každém kroku a prostě ty obálky, a než vlastně jakoby zjistíte, že je to všechno takový hodně jakoby pozlacený, takový jako pozlátko, a v tom najít opravdu zajímavý tituly a najít si ty tituly, které samozřejmě vám sedí a tak dále, trvá to nějaký čas. Ale to je prostě přirozená záležitost, jakoby si z toho obrovského množství vybrat a najít si nějaké zásadní věci anebo dobrý autory, který vám sednou. Já to nebudu nějak prodlužovat ten úvod, já si myslím, že možná se pustíme rovnou do mangy. Já jsem si na otvíračku tohoto pořadu, jakoby do prvního dílu, připravil jakoby mangu, kterou mám hodně rád, vracím se k ní, čtu ji ve volných chvilkách, a ta manga se jmenuje Yoru Sampo. Tady pak vám ukážu nějaký, tady takhle jako budou ukázky. Nechci ukázat moc, protože na to samozřejmě není copyright, abych se nedostal do nějakého konfliktu. Ale rozhodně můžu vám o téhle manze něco říct. Tahle manga je z roku 2017. Kupoval jsem ji jako úplnou novinku. Prostě mě bouchla mě do očí, říkal jsem si, tohle by mohlo být něco pro mě. Mám rád mangy z reálného života, s takovou jakoby špetkou spíš vnitřní a duchovní fantazie. Takový to jakoby to naše, co se odehrává v nás. Jo. A noční procházky miluju, takže já taky chodím v noci na procházky, potkávám, já nevím, všímám se zajímavých maličkostí. A právě o tomhle ta manga je, jo, prostě je to vlastně o holce, která má určitou jakoby duševní tíseň, a tak právě těma procházkama si tak jako čistí a osvobozuje svoji duši. V podstatě ono je to hodně potřeba, jo. V Japonsku, když žijete v Japonsku, je to stresující, uspěchaná společnost, neustále pracovat a prostě překonávat únavu a nespát. A jako já, když vám povím, já jsem dost často hodně unavený, a prostě setkáte se jakoby s kamarádem Japoncem nebo teda Japonkou, a ona tak na vás kouká u toho kafe a říká: Ježíši Maria, ty vypadáš. Spíš ty vůbec? A já říkám: no, já nevím, tak 4 hodiny denně. A ona na to: no tak to spíš hodně, tak proč seš tak zvadlej? Jo, a teďka jako když si to představíte, jako prostě pro Japonce je to prostě přirozená věc, prostě spát 4 hodiny denně a je to v cajku. Někdy 2 hodiny, jo, 2 hodiny, tohle prostě jakoby není úplně ready.
A samozřejmě se to na nich podepisuje, ačkoliv oni to jakoby necítějí, pak vždycky jednou za čas do nemocnice, kolaps a zase druhý den do práce, hned jak do těch napumpují nějaký ty nějaký kapačky a tohle. A tohle opravdu je zničující společnost a prostě právě tady ta manga je o tom, že když máte v noci chvíli, tak je super se toulat se noční krajinou. Já jsem teďka právě taky jsem šel na noční procházku nedávno a tak jsem potkal takový dvě babičky, seděly u silnice, měly tam rozdělený ohýnek nad kanálem, aby to jim to fajrovalo a povídali si. No a takovýhle věci mám rád, líbí se mi to. V Yoru Sampo, tam vlastně ta dívka má kamaráda, v té manze je teda zpracovaný jako takovej ptačí muž, má hlavu ptáka. Je to hrozně krásně ilustrovaný. Opravdu, tady tu mangu, já jsem možná ještě neřekl autorku, mangu kreslí a píše Kimura Iko. Kimura Iko, já musím říct, na mě zapůsobila velmi, velmi, velmi kladně. Oslovila mě, jak svoji tvorbou samozřejmě, tak i když s ní komunikuju a píšeme si. Kontaktoval jsem ji právě za účelem tohoto videa. A zajímavý člověk. Doporučila mi spoustu zajímavé muziky, což se právě dost často, nebo já nepotkávám v Japonsku moc, jak to říct, jako populární hudba samozřejmě je všude strašná. A právě proto se mě zajímá, co tady ty umělci a prostě tvůrčí lidé tady poslouchají. A je to většinou opravdu zahraniční hudba, Američani, Evropani a prostě opravdu úplně jiný styl hudby. Tam, kde prostě ta duše opravdu funguje. Japonci jsou spíš hudebně jakoby zdatní, jakože se naučej hrát a že jsou jako mistři, často mistři toho nástroje, ale chybějí tomu koule, jak já říkám, jo. Opravdu ta společnost není individuálně založená, neklade důraz na to, aby ty ses vyjádřil a tohle v umění bohužel moc dobrý není. Kimura Iko je příkladem toho, že opravdu v takových těch tíživých situacích a pocitech se dá tvořit úžasný umělecký díla. Já mám Yoru Sampo strašně rád, líbí se mi, jak je to kreslený, kreslí tuškama, pastelkama, je to opravdu takový, v podstatě, jak ona říká, že je to spíš obrázková kniha než manga, kterou třeba jakoby populární, takový ty střední proud manga je opravdu dneska už hodně smutný právě tím, že tam ta výtvarná stránka je vlastně hodně, hodně potlačená nějakou tou vlastně automatickou počítačovou digitální prací, která dneska už opravdu má určitou formu různých šablon a podobně jako dnešní digitální svět her. Už i ta manga právě je hodně často spíš digitální záležitostí a cílí se na přímý jakoby jako erotika, velký prsa a prostě je to hodně dnešní, já nevím, 80% mi přijde, že je fakt takhle jakoby zaměřených. Právě proto já hledám právě takový ty umělečtější mangy, jsou sice dražší, musí je člověk hledat a i tam už se najde, že právě jak už je takový ten novej, vlastně lidi nebo tvůrci chtějí jakoby oslovit něčím zvláštním, tak je spousta manga, která se sice tváří jako, že jsou umělecký a že jsou jiný a to. A nakonec zjistíte, že opravdu tomu chybí tomu opravdu to srdce toho autora. Takže zase, jak říkám, noční procházky jsou pro mě takovou ukázkou toho, že je to fakt příjemný, že je to opravdu nejspíš
vlastně z těch pocitů toho autora, že to necílil na to, aby vydělal peníze, aby se prosadil, aby to bylo prostě co nejvíc, prostě, aby to frčelo. Druhá stránka právě tady toho je, že je dost problém tu mangu vlastně jako by si zajít koupit. Jo? Já jsem byl v jednom obchodě tady, co máme, velký takový manga shop, tam vůbec nebyla, tak jsem šel do... Ale vím, že ve městě je opravdu obrovský shop a tam jako je všechno, takže tam i tady ty takový jakoby nezávislejší art věci, tak tam jsou. Takže další knížku od Kimura Iko si koupím tam. Hrdinou Sampo je, jak říkám, holka, říká si Ikoman. Ikoman. Je to v podstatě opravdu autorka komiksu. Je to prostě charakter, který vlastně znázorňuje autorku komiksu. A Ikoman je vlastně spojení jména Iko, že je to Kimura Iko, takže Iko. A to man, to mi vysvětlovala, že je vlastně Manju no Yona Katachi no Kao. A to znamená, že je to vlastně jakoby, že má obličej ve tvaru manju, což jsou ty tady japonský jakoby sladkosti manju. Se strašně omlouvám, jo, jakoby ten koncept vůbec nemám zase, že je to první video o manga. Ale řekněme si, prostě Yoru Sampo manga je rozdělená na několik takových jako samostatných příběhů. Je to vždycky o té jedné procházce a pak následuje druhá procházka a tak dál. A jsou to takové ze života věci, já nevím, v tom prvním třeba, že ona jak byla, jakoby měla tu duševní tíseň, tak moc ven nechodila. Samozřejmě lidi nechtěla potkávat a tak dále. A vlastně ten její kamarád, který je reálný. Já jsem myslel, že je to nějaký jakoby takový ten imaginární kamarád, protože když měl hlavu ptáka, jsem říkal, tak to je taková imaginace, nějaký jakoby ochránce její, který provází na těch procházkách. Ale z tohoto omylu mě vyvedla, že to je skutečný kamarád, který s ní na ty procházky chodíval a tak nějak jako dohlížel, nebo přece jenom ženská a v noci sama. Takže jako s ní na ty procházky rád chodil, protože měl taky rád procházky nocí, noční procházky. A tak chodili spolu. A chodili spolu, až se nakonec stali manžel a manželka. Vzali se. Mi taky teďka říkala, že vlastně už jsou svoji a ani nevím, jestli ještě na ty procházky chodí. Já myslím, že teďka už chodí asi ve dne a i v noci. Že už je to v pohodě. Jinak v té knížce tam máte právě třeba příběh o tom, jak v nějaké části města, tak všude jsou petlahve postavený a teď jako proč je to a to. A to já třeba nevěděl, jo. Říkal, já jsem se ptal manželky, říkám, hele, jako proč máte v Japonsku někde spoustu petlahví takhle kolem zídek a kolem lamp a kolem třeba jakoby kytek a to. A ona mi říká, že kdysi dávno prostě nějak lidi říkali, že kočky se bojejí petlahví, když je tam voda, ono se to nějak leskne, blejská a nějak toto. Takže tam, kde nechtěli, aby ty kočky chodily, tak tam se postavily jako petlahve v řadě a teďka v té manze právě ty petlahve jsou všude, mě to přišlo jakoby, trošku groteskní. Jako jsem říkal, Ježíš Maria, co to je, takových petlahví všude. No, nebo o vůni, jenom procházka o tom, jak to voní, jo, třeba pekárna. Když se přistěhovali, tady ten Ikoman a jeho kamarád, když se přistěhovali do města, jak to tam vonilo dřevem, že tam byla nějaká pila, myslím, a tam řezali dřevo a tak to provonilo celý ten kraj, tam okolí, to vonilo dřevem, pak zase to vonilo pekárnou, když tam byla pekárna a pak tam vlastně to město se jakoby rostlo a velká silnice a pak to tam smrdilo autama, což jako je to. Nebo o kamarádech, což je hambajky, což je automat na pití a vždycky vedle něho je odpadkový koš na ty plechovky. A v té manze v podstatě to, nebo ono to nevypadá jenom v té manze, ono to vypadá vždycky tak, že jsou to vlastně nerozluční přátelé, automat a ten odpadkář. A ten odpadkový koš
Má takový tvar, jakože vypadá vlastně jako robůtek, jo. To tady taky ukážu fotku. No. A tam jako, to se mi líbí. Takovýhle různý, jakoby to, že v noci je jiný vnímání, že jo. V noci je jiný světlo. V noci je odraz od měsíce. Není to přímý sluneční záření a ono i pocity lidí jsou jiný a to vnímání v noci je jiný. Takže opravdu noční procházky jsou strašně kouzelná záležitost, kterou miluju, mohu doporučit a samozřejmě proto i ta manga mě natolik oslovila. Způsob kresby taky úžasný, úžasný. Prostě opravdu Kimura-san má nádherný styl. Ona hodně maluje nebo kreslí vlastně ilustrace do knížek pro děti, ale teda noční procházky byly vlastně jakoby pro dospělí. Není to dětská literatura, není to dětská manga, je to opravdu manga pro dospělí. Samozřejmě noční procházky, to prostě děti nechodí na noční procházky a je to opravdu takový ty postřehy toho dospělého člověka na tu noční fantazii. Moc pěkný, opravdu. Tuhle mangu, jak říkám, vracím se k ní dost často a vždycky mě potěší, je to příjemný. A právě na těch nočních procházkách, které já sám absolvuju a chodím, tak zažívám takové jakoby věci, které si říkám, je, to by bylo pěkný jako manga. A vlastně bych hrozně chtěl, aby byl další díl, aby Kimura-san napsala opravdu a nakreslila další příběhy, ovšem otázkou, jestli opravdu ještě na to, jakoby, protože ona to dělá opravdu asi, jak to cítila a jak to vnímala a kdyby si něco vymýšlela, tak by to skutečně nebylo ono. Takže musím doufat, že prostě Kimura sám bude chodit na procházky a že vznikne další díl tady těch nočních procházek Yoru Sampo. Osobnosti k autorce. Já bych jakoby asi mohl udělat speciální díl, kdyby byl zájem. A tak jenom krátce prostě kreslení se věnuje od 3 let, jak říkali její rodiče. Její rodiče byli teda dost přísní, takže jsem rád, že nakonec jako tu ilustraci, že dělá, že nemusela dělat něco jiného, že se nakonec opravdu tím živí a že se jí daří a to jí hrozně moc přeju a vlastně jsem strašně rád za to, protože to mám rád, takže jsem rád, že se jí daří a budu rád i za ty dětské knížky, protože mám syna, takže určitě nějakou pořídím a jestli se mu to bude líbit, uvidíme. Mně se teda rozhodně její styl moc líbí. Kimura-san začala vlastně až v 23 letech začala vlastně tvořit manga tím, že se zúčastnila soutěže Komitia a potom jí kontaktoval nějaký vydavatel, vlastně myslím asi, nevím jestli to byl už tenkrát ten Ryu Comics, pro který dělá noční procházky Yoru Sampo, ale asi jo, protože Yoru Sampo, já si myslím, že to bylo jedno z prvních jejich děl, nebo jestli dělalo napřed pro ty děti nějaký, to jsem si nepřipravil, to se omlouvám. A jinak má ráda i hry, což je mi blízký, že jsem přece jenom herní retro herní youtuber, takže i tím mě potěšila. A má ráda retro hry, má ráda Game Boy, Famicom, PlayStation 1 a to, takže to je mi taky blízký. Hudbu, kterou mi doporučila, perfektní, jo, takže opravdu komunikace mi dává nejen její, jakoby, nemám jenom mangu, ale mám spoustu zajímavých věcí, kterými ona předává právě tou komunikací, kterou vedeme přes Facebook, protože žijeme přece jenom v Japonsku, ale daleko od sebe, takže k tomu osobnímu interview a osobnímu setkání nedošlo, ale hodně, hodně jsme si toho napsali a jsem rád. Takže tolik, já asi k té manze, já nevím, kdyby vás něco zajímalo, samozřejmě ptejte se, pište dolů komentáře,
Já vám tady prostě budu ukazovat, tady určitě proběhly nějaký obrázky z té mangy, abyste si představili, jak to vypadá. Já to mám strašně moc rád, takže dnešní první video, který jsem se rozhodl udělat, manga, tak je u konce a já vám moc děkuju a opravdu, jak říkám, když se budete chtít zeptat na cokoliv, ptejte se, protože já do toho videa, já toho spoustu nedám a nějak jako, já si to nechci moc připravovat, nechci to mít jako z papíru, takže spíš takový jenom pocitový povídání. Tak jo, a dneska večer dám noční procházku. Mějte se krásně. Ahoj.